Tak my se nacházíme ve studiu Sono v Nouzově, v jednom z nejlepších studií, kde jsme točili mé druhé album Stopa snu, které vyjde na podzim a na kterém jsou autorské písně mé s mými texty a autorské písně Davida Dorušky i Vítka Křišťana. Točili jsme ve složení právě David Doruška, kytara, Vít Křišťan, piano, Fender, modulicer, Jaromír Honzák, kontrabas a Marek Urbán, bicí. Pro mě je to vlastně taková téměř premiéra, sice jsem s Martou odehrál asi 2 nebo 3 koncerty, ale jsem tady takový jako nováček v kapele, takže mám strašnou radost z toho, že se toho můžu zúčastnit a radost z toho, že vzniká nová deska, moc se těším na výsledek. Opravdu obdivuju, kam Marta v podstatě směřuje a kam se dostala vlastně za tu dobu, co jí znám. Musím říct, že mě opravdu nadchlo, jakým způsobem vlastně doladila ty písničky vlastně na tohleto nový album a do jakého detailu byla schopná vlastně tu představu si vytříbit. Takže já se na ten výsledek moc těším a bylo to moc fajn s tady s tou celou partou úžasných muzikantů v podstatě něco tvořit. Ta spolupráce je skvělá a jsem rád, že trvá dlouho, doufám, že bude ještě dlouho pokračovat. Hrávat tady v Sono Records s Milanem Cimfem je vždycky velké potěšení. Přeju desce, aby se dobře prodávala nějakým způsobem a aby se dostala k těm správným lidem. Vznik alba můžete finančně podpořit na crowdfundingové platformě a budeme vám moc vděční za jakoukoliv podporu a připravili jsme si krásné odměny, takže předem moc děkujeme vám všem, kdo nás podpoříte. Díky.